Silová cvičení s vlastní váhou těla. Každý dítě chce být silák. My si ukážeme dvě. Jedno bude na rozvoj síly dolních končetin a zároveň i koordinaci. Druhé bude na sílu celého těla. Kluci, zkusme udělat společně tady takhle turecký set. První cvičení bude takzvaný brazilský vstyk. Zvedněte ruce nad hlavu. A protože vím, že vy to zvládnete, tak zkuste teďko, aniž byste se rukama dotkli země, takhle vstát, nechat nohy skřížený, skvělé, a pomaličku, aniž byste ducli na zem, jít zase zpátky do sedu. Skvěle. Vyměníme nohy, pořád ruce směřují směrem do stropu, posilujeme tím dolní končetiny. Pokud by děti nezvládly, zkusíme si lehčí variantu, pojďte, dáme si nohy zpátky a dejte si jednu ruku na zem, druhou do vzduchu a zkuste se přes tu jednu ruku odrazit a dostat se nahoru. Tady ta varianta je lehčí, pokud děti hned ze začátku nezvládnou. Jdeme zpátky na zem, pojďme nahoru a zase pomaličku zpátky dolů. Výborně, skvěle. Dáme si druhý cvik, lehneme si na záda společně, pojďte. Natáhni ruce, natáhni nohy. Zvedni je ze země, zvedni je lehce z travičky a zkus se překulit na břicho, aniž byste použili ruce a nohy. Hop. Přetočím. Nepoložím ruce na zem. Toniku, napni nohy, prosím. Napni nohy a jdeme zpátky. Hop. A ležím na zádech. A pořád jsem tady v tomhletom prchně. Zkuste týkom sami. Hop. Já se budu dívat a budu vás opravovat. Skvěle, Teo. Ruce pořád hlídáme i nohy nad zemí a jdeme zase zpátky. Tělo držíme ve zpevnění a jde nám o to, propojit naše ruce s našima nohama. Nerozdělit je takhle v půlce, což bývá častou chybou. A jednoduchým důkazem je, že děti začnou krčit kolena anebo si začnou pomáhat rukama. Pokud tohle to už zvládnou, můžou zkoušet válet sudy, jak jim to jenom prostor dovolí. Jste nějací vyřízení, ne?